Čau, jsem Matěj Trčka, pocházím z Trutnova. Ve Spable Gymu trénuju teď první rok. Je mi 21 let, thajský box dělám 8 let. Moje taktika je, že ho budu valit všechny tři kola, v každém kole budu dominovat. Zápas podle mě dopadne 3-0 na body. Můžete si na mě sadit na Doxbet, bude tam určitě fajn kurz, jsou to snadný prachy. Doufám, že to proběhne bez zranění, ale na mě to stačí nemůže.